to znamená určitě kvalitní mužstvo a hrajou takový ten hodně poctivý hokej, a takže tam bylo pár šancí na obou stranách, ale my jsme dali první dva góly, tam jenom škoda, že dali ten na 2-1 a trošku se to vyrovnalo, protože si myslím, že kdybychom tu druhou třetinu dohráli s dvoubrankovým náskokem, že se nám určitě ten zápas dohrával daleko líp. Tak asi není úplně dobrý se vrátit k tomu zápasu ve Znojmě, ale já vím, že je hrozný říct, když jsme prohráli 7-1, že ten zápas úplně nebyl špatný, protože do půli zápasu to bylo 2-1 a měli jsme, myslím, že i víc zahry, nedali se asi 3 nebo 4 nájezdy. A pak tam bylo hodně vylučovaných a pak nám tam napadali dva góly a bylo po zápase, takže těžko se to hodnotí, když jsme dostali 7 gólů, ale ten dnešní výkon byl samozřejmě o hodně lepší. Hráli jsme víc z obrany a říkám, byl daleko lepší ten výkon. Tam jsme to dobře prohodili na naší modré čáře a Doudy mi to hezky prohodil a já jsem jel sám, takže určitě tak pěkný dát v oslabení góla. Tak tam si myslím, že bylo výborný, že naši beci to dobře podrželi, hned to obrátili a vlastně jsme hned letěli 3-2 a tam jsme to dobře sehráli do prázdní brány. Já bych řekl, že to jako na přípravný zápas, že to bylo dobrý utkání, velmi kvalitní soupeř, to jsme věděli. Negativa, zase bych řekl, že tam bylo dost nedůrazů, hlavně v první, druhé třetině, a to pozitivum určitě je náš výkon, nebo stoupající výkon v poslední třetině. Tak my jsme měli po ostudné porážce ve Znojmě, jsme měli sezení s hráči, asi hodinu rozebírali jsme skoro všechny chyby, které, a bylo jich hodně v tom Znojmě, takže jsme tam začali být i konkrétní a osobní vůči některým hráčům. Takže na to utkání jsme přistoupili určitě jinak než těm utkáním předchozím. Saša Trail má otřes mozku, ten je vlastně 3 neděle už mimo. A Mára Černošek má bloklý záda, nebo chodil na infuze s bloklýma zádama, takže tam jsou zdravotní problémy. Dál se k tomu přidali včera Jirka Kuchler, který má nastřelený koleno, a dneska na rozbruslení ráno při tréninku odešel z ledu Dragoun, který má zánět průdušek. Takže ta marotka na to, že jsme 14 dní před ligou, je docela velká, ale já věřím, že během těch 14 dní, které nám zbývají do začátku soutěže, se konsolidujeme, všichni se uzdraví a nastoupíme v co nejsilnější sestavě.